Toto video je určené lidem starším 15 let. Video může obsahovat sprostou mluvu a násilí. Video není určeno dětem. Nyní si užijte video. Fuck! Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa ze hry Euro Truck Simulator 2 a mám tady připravený nový Renault T. V krásný zlatavý barvě. A na to, že to je Renault, tak musím říct, že to je fakt povedený stroj. Mám už tady přichystanou zakázku, takovou kratoučkou. Jsem ve Francii, mimochodem, jo, ve Francii, ve městě Nantes a zakázku mám do města La Rochelle. Nemám objevený, takže proto tam chci jet. Takže si jdu vyzvednout. Jo, takže si dneska projedeme v tomhle novým... jsem zapomněl tu stopku, pardon, omlouvám se. Tak, tady nikdo není, jedu. Tak, přepnu pohled, jo. Tak, jo, zase jsem trošku zmatený s tím volantem. Já bych si k tomu potřeboval líp sednout. A snad mi to bude stačit, když si sednu takhle. Jo, takže jo. Jsem teda ve Francii, kratší zakázka. Nevím, kolik tu bude kilometrů, ale určitě moc ne. Takže... se projedeme jenom kousek. V minulém díle jsem, tady vemu snad každý patník. V minulém díle, co tady píšete, Rusák? Vladislav? Vrací se z Kalby? Ne, tak ne. V minulém díle jsem mluvil furt o... tom, jak se jmenuje, o tom vánočním eventu, ten zatím není, nevím, jestli letos nebude nebo co. Každopádně... mě to docela chytlo teďka ty ETSka zase, takže jsem se rozhodl, že bych to mohl v tom pokračovat v tom videu. Takže jsem tady zase klasicky s volantem, v těch Eurotrackách se mi to ovládá mnohem líp než farming, čili proč s tím nejezdit, že jo. Tak. Takže jo. Na detailnější záběry tohohle tahače asi dělat nebudu, co to je, on má nějaký by DLC Krone, to jsou hajzly, ty, taky by to mohli dát viditelný. Sice vím, že to nemám, ale tak jako mohli bychom to vidět i ostatní, ne? Sakra. No. Tak, jedu. Detailnější záběry asi nemá cenu dělat, to si každý můžete podívat, nebo si ho i koupit. Co to je, tady zajímavě řešený přejezd, nebliká nic, tak asi můžu jet, co? To je bez tak nějakou šalinu nebo něco. Tak, tady ven. Jdem, doufám, že hlasitost je v pohodě, možná bych ho mohl trošku... No, i když, no nechám to takhle. On snad takový kravál dělat nebude, když ten trak je docela hlasitý, jako to jsem se i docela divil, že vydává docela kravál, no. Ale tak snad to nevadí. Tak, opouštím Nantes a jdu na Bordeaux. Bordeaux, nevím, jak se čte to jméno. Města. Ale jedem. Tak, já se jim zapomenu řadit. A frčíme. To teda externí zakázka, takže 90 je nutností. Ale tak, ať jedem podle reálu, že jo. Dám tam 90, zařadím za 6 a pojď mi. Krásný. Dálnice mají ve Francii, takže to můžem jenom sypat. No, je to 130 km, takže nic moc dlouhýho. Chtěl bych připomenout na začátek, pokud mě chcete nějak podpořit, tak budu rád, když si vypnete adblock a budete koukat na moje videa bez adblocku, budete koukat na reklamy, podpoříte můj kanál v růstu a v rozvoji. Samozřejmě bude to přinášet častější videa, lepší kvalitu, doufejme. A celkově bude to všechno snad lepší. Takže jo. Jak vítám tu všechny nové, kteří mě začali sledovat kvůli Eurotrackům, nebo aspoň si myslím, že jich pár je, protože podle statistik pár lidí dalo prostě odběr u ETSek, takže si myslím, že jsou kvůli Eurotracku tady, nebo na mém kanále dali odběr. Což vám děkuju, no a
Budu rád, že budete sledovat i toto video a další samozřejmě. Na mém kanálu naleznete i videa z Farming Simulatoru. Takže pokud vás baví simulátory, tak jsem pro vás ten správný člověk, doufám. Tak. No tady bych asi měl jít pomalej, co? A tady letím jak šutr. Tak připojovák, ten až do konce, že jo, sice bych tam mohl fíknout to hned, ale připojuje se až na konci. Neříkám takhle, teď mě zase neberte za slovo, neříkám, že jsem nějaký ultra znalec dopravních předpisů, jo, já se snažím dodržovat to, co znám. Takže tak. No, před sebou mám mítnici, čili budu se zastavovat, což nejsem nadšený z toho úplně. Naštěstí ve Francii jsou tak chytří, že udělali jak to říct, poloprůjezdný, že prostě nemusíte zastavovat, stačí jenom zpomalit na nějakých 30 a takhle to krásně projet. Mělo by to, myslím, že to jde i v 35 projet, ale no, radši bych to neskoušel. Jo, lepší je si zpomalit na 30, to je jistotka. Tak, mám teda 6 kvalt převodovku. Koho by to zajímalo, kdo by si ještě nevšiml, protože si řadím sám a nebych tady měl klikat 12 rychlostí, tak bych se z toho asi posral. Tak. No, za chvilku tam budem, říkám, to je fakt kousíček. Takže toto bude docela krátký video, chtěl jsem jenom natočit nějaký další, protože jsem chtěl říct, že ještě ten vánoční event bohužel není, což mě docela mrzí a nevím, no, jestli jako bude později, nebo třeba už momentální chvíli, když koukáte na to video, tak už možná je, kdo ví. Tak, mělo to cenu si brát lístek na takovýhle kousek, když tady zase budu platit už. No, pro Francouze asi mělo, tak. Zrcátku jsem nikoho neviděl, takže v pohodě, tak, to je to docela blbý, tyjo, tady na jedné straně jsou patničky a na druhé straně je příkop. Tak, tohle stavě měla být zase ta průjezdná. No, vidíte, jel jsem něco málo přes 30 a projet se to dá, úplně v pohodě. Tak. Jinak, pod minulým videem mi hodně lidí z vás psalo, že byste si se mnou rádi zajeli a já s tím nemám asi problém, mohl bych teďka, jak budou svátky, že jo, vánoční, po štědrým dnu, tak bude více volna, že jo, to je jasný. Takže bych mohl udělat nějaký stream, co mi na to? Kdybych dal třeba, nevím, status na Facebook, že za chvilku hele bude stream, sejdeme se třeba v Praze nebo v České republice a přijďte se podívat, kdo chcete, tak se přijďte podívat, můžeme spolu zajet nějakou zakázku a bude to špica. To bych to i streamoval, mohla by být prdel, já bych vzal i kámoše, co se mnou jezdí. Nebyla by prdel, tak. No, tady po okresce bych to asi sypat 90 neměl, co? Tak já dám 80. Ať se tady někde nevykokotím. Tak. Mírně skupečka, musím říct, že ta Francie je fakt. Ale tady se to nějak, to je velký kruháč, nebo co je tohle? Asi jo, teď to. Tak, nic tam nejede. A potřebuji rovně, asi podřadím. Ať tady to nedusím na 5 a valím. Tady už stejně jedu pryč, tak La Rochelle, no jasně, já už jsem 6 km od vykládky, no tak to je úplně super. No, proč jsem teďka blikal, nevím. To je úplně super. No jasný. Bon voyage, ačíme, nevím, jestli vy ho vidíte, nebo vy ho nevidíte. No a červenou, ne, nech toho, Francouzové. No tak. Asinku, docela daleko, že ještě kousek můžu popojet, tak. No jinak tady ten stromeček, co se houpe na vršku, no nad přístrojovkou, tak to je z loňského eventu právě. Tak,
Nikdo nikde, jo. A zelená, valím. Tak. Nikdo nikde, osobně se nepotkal žádný lidi tady. To je zajímavý. Potkali jsme toho rusáka, co tam psal tečky do chatu, ale jinak nikoho už. To mě docela... To se docela divím. Tady doprava. Nepřehnat to tady, ať něco nesejmu. Ale jakož nic nejde, tak si nemusí nápozat. Já si myslím, že ten kamion docela řve, co? Podle grafů na OBSku bych měl asi mluvit trošku nahlas. Už tak se za to omlouvám. Aspoň slyšíte zvuk pořádného motoru. Tak. Tady doprava, blikla oranžová, to už bych nestihl zastavit, takže jedu. Tak, krásně zelená. Paráda, co víc si přát. Jedu s zelenou vlnou. Tak, dám si tady tempomat. Jsme ve městě La Rochelle. Tak, tady doleva. Proč vám to říkám, když vidíte tu navigaci stejně úplně jako já? To jsem prostě idiot, no. Co na to říct, tak tady žádný výstražný, že by jel vlak neblikali, tak můžu jet já. Tak. Vypadá jako dosti průmyslový město, co? Tady to, to La Rochelle, jo, tam se nedá ani vyjet. Takže můžu jet, aniž bych se podíval, super. Tak. Co, zajímalo by mě, jestli předvedu takový master skills jako v minulém díle, když jsem parkoval. To by mě docela zajímalo. Kde se teďka? Tady to není, tady se jedne dá. Takže tamhle, jo, už vidím tu zelenou blbost. Já teďka, jak jsem byl po dlouhý době ve Francii, tak jsem právě přijel. Tam byly takhle závory. Jo, jak tady. A říkám, co je, jako tady jinačí věc nebo co? Teď ten zelený blbost na vybrání tohle z toho parkování tam byl. Říkám, jako kudy tam mám jet? On jsem přijel blíž a oni se zvedli, že jo, přesně jak tyhle ty závory. Byly úplně ty samý. A říkám, jo, takhle, oni to mají tak jako dynamický, že jo, že se to prostě otvírá, když jede nějaký nákladák nebo něco. On právě myslel, že jedu pozdě, nebo že už zavřeli, nebo něco takového, ale ono ne, ono to bylo prostě takhle úplně v pohodě. Tak, teď to bude fakt zajímavý, jestli se trefím. Tak, no to mi moc nepomohlo, ale už bych se měl asi rovnat, co, podle zrcátka. Tak na první pokus to nebude. Ale na druhý už by mohlo, co? Tak. Vždycky pomaličky, žádný spěchy nikam. Tak, rovně. Jsem tam, sice tam není žádná rampa, ale jsou tam. Tak jo. Ukaž výsledky, krásilnic, vynikající. Takže jo, to bychom měli, to bych měl objevený tady La Rochelle. Ještě bych se potřeba podívat do Golfechu. Golfech, tyjo. Tam je jedna společnost, tam někdy tomu dělají město. Golfech, Civaux, tak jedna společnost, no. A ještě něco, Saint Laurent, omlouvám se, že to čtu špatně, Saint Alban de Rune, no to jsou jména, ne, fakt to nebudu číst radši. Takže pár věcí tady mám ještě nově, tam něco do Civaux, kdyby bylo, tak je to super. Nantes, to je samý Nantes, to je zpátky, kde jsem byl. Limoges, Rennes, Brest, Burgess, tam jdu okolo, no, ale tak. No, nic tady není. Takže já bych to viděl tak, že bych ten díl asi ukončil, stačila jedna zakázka. Napište mi do komentářů, zdali mám pokračovat zase. No a pokud se vám video líbilo, můžete dát like, poště máte, můžete dát odběr. Vítám tu všechny nové, jak jsem říkal.
Koukněte se do popisku videa, je tam odkaz na Facebookovou stránku, kde mi můžete psát, je tam odkaz na obchodní e-mail, kde mi můžete psát ohledně spoluprací, nabídek. No a pardon, napište do komentářů, jestli byste chtěli, abych pokračoval s těmahle videama. Já s tím asi nemám problém, protože Eurotruck je hra, která mě zatím baví. A pár videí bych mohl natáčet, hlavně na to, že jsem to už dřív natáčel, ale to jsem prostě nějak už přestal. A hlavně jsem ty videa smazal, protože se mě nelíbily. Takže jo. To je všechno a u nějakého příštího videa zatím čus.